Čau, já jsem Steak a vítám vás u novýho Let's Play. Já jsem se rozhodl, že tyhle ty Let's Play budu dělat takový jako retro a budu teďka zkoušet hrát hry, které mě osobně se třeba hrozně líbí, nebo jsem je hrál jako malej. Možná jste je některý hráli i vy. A jako první jsem si napaškal vzal Rollercoaster Tycoon. Pokud se vám tyhle ty Let's Play budou líbit, tak budu moc rád, když hodíte lajčisko, aby byly i další díly. Já to teďka natočím, jdeme si vlastně vytvářet vlastní zábavní park. A já hrozně se na to těším, protože jsem to naposled hrál před hodně lety. Tak jdeme na to. Máme tady Forest Frontiers asi, nebo tak nějak. Jdeme se do toho pustit. Já to teďka stopnu jenom, abych vám ukázal teda, jak to funguje. Je to fakt stará hra. Každopádně tady máme objektiv, to znamená, co se musí splnit. Takže do oktobru prvního roku tady musí být 250 lidí jako návštěvníků a musíme mít park rating 600, to je tohleto, nebo tady respektive. Koukám, že tady se teďka nedá platit vstupný, takže to budou mít všichni zadarmo. Já se rovnou půjčím víc peněz, protože naším cílem tady není ušetřit peníze nebo vydělat peníze. Naším cílem je tady nalákat co nejvíc lidí, což by mělo být jednoduchý. Budu si tady otáčet mapu. Tady dole bourám. Jo, nemůžu, když se pauzuje, to je jedno. Tady pak můžu stavět jako různý dekorace, lavičky a tak dále. Tady dělám cesty, takhle klasický. Já si tady můžu vybrat dokonce jaký dobrý. Já jsem měl asi nějakou starou verzi. Počkej, já jsem to stopnul. Tak. A tady mám různý atrakce. Takže tady jsou takový pomalý atrakce, který ale můžou dopravovat lidi do různých částí parku, ale tak jsme na začátku. Pak tady máme v úzovkách takový obyčejný atrakce pro děcka. Pak jsou tady rollercoastery, to jsou fakt jako takový ty velký horský dráhy. Pak tady máme takový adrenalinovější, vodní, tak to tady dělat asi. No, uvidíme, jak se vyvrne tenhle let's play. Tady máme jídlo, cukrová vata, nice, záchody. A tady to je, dáme maximum, protože to je vývoj, to znamená, že budou nový různý atrakce a tak dále. Co tam dáme? Water rides dáme pryč, protože to nás netankuje a jdeme transport rides. Zatím dáme taky pryč, když tak je postavíme potom. Takže teď nám budou vyvíjet gentle rides, co jsou takový ty klasický rollercoaster, co jsou ty horské dráhy a shop a stalls, tak to jsou obchody s jídlem a tak dále. Jdeme na to. Tak já rovnou otevřu. Tak a jdeme něco postavit. Jo, to ty na mě nevyskakuj, kámo. Začneme něčím jednodušším, počkej, takhle jsem si to chtěl dát, přesně. Začneme? Něčím normálním, já bych začal třeba s kůzavkou. Tu si můžu, ta se staví jednoduše, protože ta už je hotová, ale samozřejmě, když tam pak máte nějaký další atrakce, tak tam si můžete vyloženě stavět, jak budou vypadat. Zatím to dáme za levno. A tak, ježíš, no, přesně, jo, tak. Dekorace zatím nepotřebuju. Tak, tohle to většinou má hodně lidí, ale zase to nechci úplně tak mega prodlužovat z toho hlediska, že aby pak ty lidi čekali všude ve frontách a nechodili na žádný další atrakce. Nějaký koš. Jo, sem chodí, super. Hnedka vedle bych něco postavil dalšího, klidně taky něco. I když já bych mohl dát nějaký rollercoaster hnedka na začátek, co? Že bych to tím úplně odjebal. Tady jsou tyhle. A nebo můžu nějaký postavit. Tak já to pauznu a něco postavíme, co? Já si myslím, že by to mohlo být fajné. Takže postavíme nějakou takovouhle. Tak. Ježíš, skvělně si se na to upamatovat. Tohle to je teda. Ježíš, kam jsem to dal, tam jsem to nechtěl. Fole. Dáme to třeba tady. Takhle hnedka na začátek. Já jsem to chtěl pauznout. Můžu to stavět, když je pauza? Nemůžu. To je naprd. To jsem zrovna chtěl mít pauznutý. Vím, že v mojí verzi, když jsem to hrál, tak to šlo. Tak tohle to musíme dát, když chceme stoupat. Rovnou to dáme do nějakého. Jo, jasně, tak už jedeme rovně. Tak. Tak. Vezmeme to rovně, já bych normálně to projel skrz celý ten areál, že bych teďka jakoby tady se takhle procházel. Ježíš, měl bych máknout. Tak,
Zase to dáme trošku dolů. Noc, tyhle. Dobře. Tak, ještě to dáme tady trošku dolů. Tady bych to dal rovně. Klidně dáme velkou. Specials. Jo, to jsou taky ty věci, to tam dáme za chvilku. Teď bych klidně zase jel nahoru. Zatím to je takový klidný, že jo? A teďka bych těm... Můžu dolů? Pod zem? Můžu, že? A tam se to... Ježiš, tady už mám lidi. Bych měl láknout. Takže tohle. Dáme to o dvě. A teď jsme pod zemí. Takže můžu stavět ještě pod zem. A zase tak dlouhý bych to nedělal. Tak. Já bych vyjel někde tady. Takhle, takhle. A tady už bych šel nahoru asi. Počkej, počkej, já tam musím dát tohle. Radši. Tak. Už bych to možná pomalu finišoval teda, když koukám, jak je to to. Sorry, že nemluvím, já se strašně soustředím teďka. Jo, jasně. Já už jdu dolů. Pohoda. Teďka to dáme jednu zatáčku, druhou zatáčku, třetí zatáčku a bum. A jsme tam. Je to taková entrance, jo, vstup a výstup. Já bych to dal takhle klidně, dáme to na tuhle stranu a klidně bych to dal tak, jo počkej, já se ještě mrknu, dvě trains po 13, jo tak to necháme, uvidíme jak se to bude našim lidem líbit, cenu bych dal zatím 1,50, návštěvníci nejsou moc spokojení, já se jim teda upřímně nedivím, protože tam zatím jakoby v pozovkách počkej, nic nemají. Tak. Ještě takhle. A dáme vstup hnedka tady. Já si myslím, že by to mohlo být fajné. Jak to vůbec jezdí? Tady to do podzemí si myslím, že je dobrý. Jo, pohodička. Já se to u sebe trošku zeslabím. Ty jo, je docela natěsno. Ale lidi tam chodí a teď se do toho konečně můžeme pořádně pustit do toho parku, aby se to lidem líbilo, protože rating je 418. A kolik je tady lidí? 49, tak to je docela hodně málo. Takže co tu máme za klasické atrakce? Dáme tam nějakou... Já bych tam dal tohle, to je takový evergreen, který se líbí všem. Může to postavit? Může to postavit sem. Dobrý. Tak. Nám bude, nebo nám to nebude hrát, já jsem vypnul hudbu z toho důvodu, že tam možná je copyright, takže radši. OK. Tak jo, takže máme další atrakci. Tady se řadí lidi, to je skvělý. Kolik se jich tam vůbec vejde? Vejde se jich tam hodně? Už řou. Tyjo, tam se jich vejde jako randál docela. Jako stíhají zabrzdit, já přemýšlím, jestli se tam dá vůbec vybourat, ale myslím, že jo. Tak já bych tady postavil nějaký stánky s jídlem, aby ty lidi se mohli najíst. Dal bych to taky za 80. Co mi píšu? New Ride Ferris Wheel je k dispozici. To je skvělý, to vám hnedka ukážu. Ještě sem dám ale pití. Pití je tady. Tak dáme tady takový stánek. 80. Možná bych toho mohl udělat záchod, co myslíte? To teď už tady žádný lidi nejsou, jsem všechny odbavil. A jasně. Jo, co jsem ještě zapomněl, to vám musím ukázat teda. Hned jak tam dám ten hajzlík. Takže hajzlík dám
úplně k tomu, samozřejmě ho dám zdarma. A možná sem dám nějaký hlavičky na sezení, protože někdy těm lidem bývá blbě a pobleju se. Což se vám možná mohl říct na začátku. Každopádně od toho je tady tohle, to jsou zaměstnanci, takže tady si dám, zatím mám malý park, tak si dám jenom dva. Tyhle ty jsou na oprav, to jsou opraváři, tam taky dva. Tohle je policajt, když já jsem si původně myslel, když jsem byl malý a neměl jsem anglicky, že to je prostitutka. To je policajt, protože ty lidi můžou pak ničit lavičky. A pak tady dám jednu pandu tady dám, aby se to líbilo lidem. Hele, rating roste 815 a my máme mít co? 600 a 250 zákazníků. Tak teď jdem na to, aby přišlo co nejvíc lidí. Takže bych teďka začal dávat víc atrakcí. A já možná zmenším, i když oni pak přijdou ty lidi. Ono jako, vidíte kolik jich teďka chodí, jo. Takže tady jakoby těch lidí je 80, můžete se jich i ptát. Ten je takový neutrální. Nemá žízeň, nemá hlad. A já bych tady postavil teda to ruský kolo. To je taky v obyčejných? Nebo je to v těch adrenalinových? Jo, tady je. A ruský kolo bych dal. Jo, takhle nad tím to vypadá dobře, co? Já bych to dal takhle nad to, kámo. Mně se to líbí. Ať to máme trošku. Ať to je vyvýšený, že to je ruský kolo. Tak dáme 80. A dáme cestu. Takhle. Jednu rovně. A schody. A teď dáme vstup i na to ruský kolo. Kámo, tady. Já si to snad ještě zeslabím. Ať mě to neruší. Se pak nemůžu soustředit na mluvení. Ježíš, ne, chtěl si na stranu. Tak. Trošku si to. Dobrý. Ještě bych to dal jedno. A ještě jedno teda. A teďka už míříme dolů. A do strany. A tady je vstup na ruské kolo. Dobrý, já si myslím, že fajné. A máme tady nějaký základ jednu. Tady docela fronty. Tady to taky jde, tady taky. Zákazníky 117, takže to hezky rychle přibývá, takže si myslím, že tady i vidíte pak, když si kliknete, jestli to na sebe vydělá, protože to má profit 546 za hodinu a stojí mi to 353 za hodinu, takže si myslím, že až přijde víc lidí, tak to bude jezdit plný. Takže tato myslím, že je skoro prázdná. I když je to docela krátká atrakce, takhle vlastně ten můj park vidíte z dálky a takhle mega zblízka, kvalitní grafika. Tak, co tu máme? Já bych tady dal nějaký fontány někde. Někde u vstupu. Jo, ať se to lidem líbí hnedka od začátku. Tam jsou takový speciální fontány, pokud si dobře pamatuju. To asi není tady. To bude tady někde, jo. Tam, tady to myslím, že to jsou... Ne, tak to jsou jiný úplně. No, tak to nechám takhle. Tak, sem chodí lidi, sem chodí hodně lidí, to je dobře. Ruský kolo taky jede, tak chodí taky lidi, když to mají dlouhý, ale tak se to možná bude dát kratší, co? A pak tady na to napojit další cesty. Asi to tak udělám. Asi to udělám jenom takhle. A tady napojím cestu. Ať ty lidi, co vyjdou, ať můžou jít rovnou na tu horskou dráhu. Tak, tohle je takový první seznamovací let's play, já to pak rozjedu ve velkým štýlu. Takže 157 zákazníků je na čase postavit něco dalšího. Postavíme něco adrenalinový. Je tady Twister, což je vlastně taková centrifuga, kdybych to úplně zjednodušil. A přemýšlím, kde udělat vchod, protože bych tady z toho chtěl mít tu hlavní ulici, takže někde tady asi. Asi jo. Když to udělám hnedka pod tím, aby to bylo vidět zase. Tady to udělám. Vstup bude tady, výstup bude tady. Zapnem. 80 centů, pak to zvednem. Guest can, tedy já vím, že nemůže zákazník ke vchodu, nebo je hned to opravím. Teď už může. Mhm.
Tady si uděláme tu hlavní cestu. Co povede takhle tudy. Ty tam zatím asi nic nedám. Jo, super. Zas bych tam mohl dát někde nějaký sezení, co? Ať si ty lidi můžou hačnout. I když taky ho tam nebudu dávat hodně. Právě protože by těm lidem mohli pak všude sedět a nechodit na ty atrakce, že musíme myslet biznisově. Tak jo, tak vy dva se tady úplně mega potřební, no. Tak 183 lidí, už se to začne pomalu hrnout. Tak to už je skoro plný. A tady to trošku zdražíme, protože to stojí málo. Strašidelný dům tam někde. Já tam postavím strašidelný dům. Ten je hnedka tady. Můžu ho... Jo, já ho dám rovnou k tomu. To si myslím, že bude hodně fajné. Počkej. Tady a východ bude tady. Tak, 180. Looping Roller Coaster. Taky tam za chvilku dáme. Docela zadlužuju teda. Tak, počkej. Tak, takhle. Dobrý, takže to máme tak jako vevnitř, co se mi líbí, to jsem chtěl. Looping Roller Coaster, tak to bychom mohli někde postavit. A ještě co tam je, ještě tam je to, jo tady to, tak to někam dáme, ještě tady je ta, tohleto, tohle houpací. Přemýšlím, já bych to klidně takhle sem. Se možná neměl, uvidíme, já si s tím nějak poradím. Jo, tohle, aha. Jo, tak jsme doma. Ono to půjde. Když to dám hnedka nahoru. Hoho, ty vahoši. Dobře. Tak jo. A hnedka dolů asi. A hnedka rovně. Ještě to je hrozně dlouhý a tady budu muset zase dát takovou tu normální cestu. Tak. Jo, já tam musím dát východ ještě, že? Čekej. Bumbu. What the hell? Technická. Takže musím dolů? Mhm, tak to jsem úplně nepromyslel, ale budíš. Já nemůžu... What the fuck? Jsem celá v loji teda jako v boji. Aha, takže to musím někudy tady proplíst. Tak počkej. Ježíš. No, tak honem než tam ty lidi začnou... Tyva, já to nemůžu nikam dát. Sakra. Co mi tam ty lidi budou hromadit, co? Ty vole, a jsem v loji. Hele, chlapci, hned se o vás postarám. Jenom ještě minutku. Jsi víte úplně dead. Počkej, já to potřebuji stopnout. Hej, jsem to posral. Počkej. Vy tam zůstaňte, já to musím nějak vymyslet tady. Jenže asi to nějak nevymyslím, že? Do prčic. Takže bych po jednom mi vyndal, jo. Hele, tady vidíte zblitky. Počkej, já tě tam rovnou přendám, ať to vyčistíš. Ať mám čistý parčík. Jak bych to tam udělal? Já mám nápad. Nevím, jestli to půjde, když tam zrovna tyhle blbci stojí. Asi ne, že? Mhm. Voleš. Můžu tam stavit někde ještě. No. Tak chlapci, já vás budu muset vytahat po jednom. Dát vás někam normálně. A znovu to předělat to teda trošku. Zřejmě. Jak bych to mohl předělat? Přesunout to. O jedno to posunout asi, že? No, prostě jsem neměl vymýšlet blbosti, teď tady budu, já vás vyndám teda. Já jsem totiž myslel, že tam mám o jedno políčko navíc a že je tam ty lidi v pohodě zvládnou. Kolik vás tam je? Tak,
To je takhle hnedka na začátek první fail, výborně. A já jsem to fakt dřív hrál hodně. No tak, vidíte, že ne vždy se daří. Tyjo, kolik tam je, ještě 3. Já vím, že jsi nadšený, taky jsem z tebe nadšený, že tady utracíš peníze. A se fotíš, tak jo. Už tam nikdo není, že? Takže počkej. Můžu to jedno posunout? Nemůžu to jedno posunout, co? Vstup bych nechal. Ale výstup nemám kam jinam dát, teda. Max sem. Ale... Entry sem. A jak se to dělá? Exit, jasně. Exit sem. A teď to zkusím vymyslet. Já mám takový nápad. Takový nápad. Že se tady trošku... Že se tady trošku dáme dolů. Jo, já myslím, že by to mohlo fungovat snad. Ale uvidíme, no. Když tak to zbořím celý, ale já chci, aby to takhle bylo, protože je to v mé mysli. Bum, tady to teda musím dělat takhle. Jo, tam nemůžu. No, tak to zboříme celý. OK. Demoliš. Tak, počkej. Co s tímhle? Tak já to postavím trošku dál a nechám tady tu cestu asi a pak to tady propojím, ať to je takový okruh. Co? Asi jo, hele. Asi z toho tady udělám okruh a tohle se dám pryč. Čekej. Super. Se mi sem budou zatoulávat zákazníci. Hele, informační kiosk, tak ten ještě postavím a pak se zaměřím na ty zákazníky. Kolik tady vůbec máme? 284 a rating je 808, takže v úzovkách jsme to splnili, teď to jenom udržet. Takže informační kiosek je tady. Ten bych asi mohl dát rovnou sem. A trošku to mapu zlevním, deštník dám na 2 doláče. A jdem na to. Tohle má velký úspěch, koukám. Asi bych mohl sem dát víc těch uklízeček. Dám zatím 4, vás dám 3. A jste víc rozprostřený. A tady dám už konečně tu loď, tyjo. To jsem tam chtěl dát. Se tady trošku pofackuju. Tak. Nebudu to vymýšlet, udělám to takhle. Dám ji zase za 80, než se to rozjede. Tak. A máme z toho okruh. Super. Tak, a je to. Okruh hotov. Dáme sem nějaký lavičky, tady taková estráda. Estráda, promenáda. Dáme sem nějaký odpaďáky, jak se řekne. Tak a možná bych sem klidně dal nějaký jídlo a pití, co? To cukrovou vatu sem dám. Za kolik je? A já bych ji za těch 80 nechal. Tady to si teda vede dobře, tak to můžeme dát na dolar. Tady je to furt plný skoro, tak tam to na dolaru necháme. A zbytek merry-go round je rozbitá. Jo, to je tenhle ten. Takže teď si tam zavolej tohle mechanika a ten mechanik to pěkně všechno opraví. Takže kolik tady máme? 299 zákazníků, jednu cukrovou vatu. Cukrový vatě vyhodil nějaký to pití. Za 80 a myslím, že
Myslím, že dobré. Co, máme tam něco dalšího? Vláčik ten stavě teďka nechci. Vodní taky ne. Ale klidně bych postavil něco, co už jakoby tam je. Co tady je? Tohle. To, co to je? To je drsně. Pak tady jsou nějaký takovýhle. Shockwave. To je hustěcky. Jellyfish. Co drahý teda. Ale to Stingray vypadá hustěcky. To bude drsný. Ježíš, to bude hustý. To asi rovnou postavím, že? Počkej. Takhle? A nebo takhle? Takhle. O. Oh. What the hell? Tam se ty lidi budou bát chodit, ne? Jo, hele, nějaký první tam, ne? Mě by zajímalo, co to bude. Podle mě netuším. Podle mě to tady... No, to by mě zajímalo, k čemu je tady tohleto prodloužený. To chci vidět. Ale podle mě tohle lidi budou mít hrozný bobky, takže já k tomu radši dám záchod. Já myslím, že tady jeden je. Ale radši ho tam dáme. Kámo, tam se fakt ten lidi bojí chodit. Jo. Intense for me. Ale nějaký tam chodí, tak oni se na to třeba pak za chvilku zvyknou. Tak uvidíme. Jak chodí na moji atrakci. Hele, pičky. Jo, takhle! Ona je to vyveze pospátku a pak je to šoupné. Tak to chci vidět. Dobrý. A tady to končí taky do neznáma v úzovkách. A kolem stromu, to je dobrý. Já myslím, že kdybych to zrychlil, takže by vylítli a umřeli by, ale to by mě asi trošku zkazilo ten průměr, takže to asi úplně neudělám. Každopádně já tady tenhle ten Rollercoaster Tycoon ukončím, doufám, že se vám líbil, pokud ho budu moc rád, když hodíte like, protože mě osobně to baví a v příštím díle už bychom, myslím, že mohli dokončit tuhle tu misi a buď to se rozhodneme, to mi taky můžete psát do komentářů, jestli mám pokračovat v tomhle parku, co bych měl třeba změnit, co bych měl vylepšit, jestli jste to hráli taky a jestli pak mám pokračovat v tomhle parku, nebo se zaměříme zase na jinou mapu. Mějte se krásně a čau.